Energetická krize a veřejné osvětlení. Přichází nová koncepce. Sloupy veřejného osvětlení se musí snížit. Dneska se používají 6, 8, 10 i 12 metrové svítidla, 12 metrové sloupy, ale nová koncepce bude znamenat, že ty sloupy budou nízké. Budou do úrovně očí sedícího člověka v autě. Nebude to oslňovat, bude to nízké, třeba kolem 80 cm, ale distribuce toho světla bude, že budou moct být ty sloupy od sebe vzdálené třeba i 20 metrů. To nízké světlo musí ale mít speciální optiku. To není jenom, že se dá nějaký zdroj světla a on bude svítit na všechny strany. Tady jsou tři zdroje světla, jeden svítí dozadu, jeden svítí dopředu a jeden svítí pod sebe. Tady je to krásně vidět, že ti lidé, kteří tady stojí, tak mají vidět obličeje. Přitom to je takhle nízké. To znamená, ono to svítí úplně skvěle, protože co my potřebujeme? My potřebujeme, aby bylo vidět dobře na ty vozovky. Ne, protože tam svítí auta, my potřebujeme svítit na chodníky. A když už někdo po tom chodníku jde, tak aby mu bylo vidět do obličeje, a tady vidíte, že mu do obličeje je krásně vidět, přitom tam žádné jiné vysoké světlo není, je tam jenom tohleto nízké. A to nízké znamená, že se významně, ale významně ušetří elektrická energie. Dřív na těch sloupech byly sodíkové výbojky, předtím ještě rtuťové výbojky, předtím já nevím co, a bylo to všechno na vysokých sloupech, protože ty zdroje byly silné a potřebovalo se svítit a nebyla žádná optika. Prostě tam byl jenom zdroj, který svítil, a aby to dosvítilo i do dálky, tak to muselo být na vysokých sloupech. Dneska máme pokročilé optické systémy, které můžou z malých čoček na malých čipech vytvořit světelné paprsky, které budou osvětlovat ten chodník, přitom nebudou oslňovat chodce ani řidiče v autech, a přitom se významně sníží energie. Protože osvětlenost s výškou stožáru se dělí druhou mocninou vzdálenosti, to znamená pro zjednodušení. Když chceme docílit jednoho luxu na vozovce a budeme mít 6-metrový sloup, tak budeme mít 36-wattové svítidlo pro zjednodušení. 36 W, ale výška sloupu 6 metrů na druhou 6 metrů je 36, takže to svítidlo dělíme 36. Když to bude ale metrové svítidlo, tak když tam bude 1 W, tak taky vytvoří jeden lux, protože 1 na druhou je 1 a 1 W děleno 1 je 1. Ono to 1 nebude, ale bude to významně, bude to o 2/3 míň než je teďkon. Protože aby jsme docílili jednotek luxů na vozovce, tak ale nahoře v těch svítidlech jsou desítky tisíc luxů, měřil jsem i 300 tisíc luxů na 10-metrovém sloupu, protože ta osvětlenost se čtvercem vzdálenosti s druhou mocninou klesá. Proto se musí dávat tak výkonná svítidla na tak vysoké sloupy. Jakmile snížíme sloupy na 80 cm, tak nebude nejenom, že se ušetří elektrická energie, ušetří se materiál, ten sloup prostě bude metrový, ne 6-metrový, nebudou muset být tak hluboké základy, protože na 6-metrový sloup musíte mít hluboké základy, aby to vítr neschodil. Ale metrový sloup může mít nižší základy, protože tam ten poryv větru už to neskácí. Potom, když druhá nejvíc nárazů do překážky je do stromu, hned druhé je do sloupu. I do sloupu veřejného osvětlení. A když budou mít nízké základy, tak to auto při tom nárazu ten sloupek sice zlomí, ale neudělá to takovou škodu a nezabije to toho řidiče při nárazu do vysokého sloupu, ten sloup neuhne. Prostě ten se buď to zlomí na jiné auto, nebo byly případy, že před dvouma lety v Holešovicích srazilo auto sloup a ten spadl na studentku, která šla poprvé na kolej. Takže i takové případy se stávají, kdežto ty nízké sloupy, ty se jenom zlomněj, protože budou mít nízké základy. Takže to má několik nesporných výhod. Bude tam nižší energie, bude tam méně oceli na výšku těch sloupů, bude tam lepší optický systém a bude tam nižší základ. Takže všechno to má výhody a to je nový koncept pro světlo 2023. A nejenom to dobré, když se dá dobrá čočka, tak to svítí dobře. A když se dá špatná čočka nebo ten optický systém, tak to vytváří takovou zvláštní distribuci. Tak toto je špatný příklad, jak by se mělo svítit. Toto je dobrý příklad, jak by se mělo svítit, protože to svítí až ve vzdálenosti, to může být 20 metrů. Ale jde také o
teplotu chromatičnosti, respektive to spektrální složení. Vidíte, že tady to světlo je mnohem oranžovější, je také nízko, to jsme zkoušeli před rokem. Já nejsem výrobce svítidel, my to jenom zkoušíme. Já nikdy nebudu prodávat veřejné osvětlení, aby si někdo nemyslel, že to tady propaguju proto, aby jsme něco prodali. Ne, my to neprodáváme. My šetříme přírodu a šetříme energii proto, aby se neplýtvalo a aby se negativně neovlivňovaly volně žijící druhy a i lidé, kteří bydlí v okolí, protože to oranžové světlo vypadá spektrálně takhle. Jsou to čipy, které se jmenují PC Amber. Vidíte, že ta modrá tam téměř není, zelené je málo, hodně je tam oranžové a červené. Ten čip se jmenuje PC Amber a vyrábí ho všichni výrobci těch čipů. Ať už je to Osram, Philips, Nichia, Cree, všichni vyrábí čip, který se jmenuje PC Amber, má to 1800 Kelvina teplotu chromatičnosti a je to velmi podobné, jako byly sodíkové výbojky, které se tady používaly 50 let. 50 let používání sodíkových výbojek je obrovský experiment dopravně bezpečnostní. Fungovalo to se sodíkovými výbojkami, bude to fungovat i s PC Ambrem, akorát se musí ty sloupy snížit. Takže já věřím, že toto se dočkáme a do 10 let se začnou ty sloupy měnit na ta nízká svítidla, protože stejně ve městech budeme potřebovat někam umístit dobíječky na elektrická auta. To znamená, to budou přesně ty místa, kam se může ta dobíječka umístit. Protože ty sloupky jsou poměrně tlusté, aby odolaly vandalům. Už mi taky někdo psal, ale to nevydrží ani měsíc. Když to bude dostatečně robustní, heavy duty, říkají Američani, tak to nikdo nezničí. Protože když nezničí vysoké sloupy, nezničí ani ty nízké. Takže já věřím, že do 10 let se jich dočkáme.